přátelský zápas se Švýcarskem, ale úplně vlažné tempo to nebylo, tak jak jsi viděl to utkání? Rozdíl byl hlavně větší hřiště. Švýcaři hodně běhali, na to nejsme moc zvyklí, nebo nám skončila sezóna dřív, takže jsme vypadli z toho zápasového tempa, ale nakonec nějak v půle zápasu jsme se to do toho dostali. Ale oni makali celou dobu, oni prohrávali 2-0, ale furt jako dřeli jak tým, ale měli jsme víc štěstí, no. Já jsem si všiml, že Švýcaři fakt do toho dali úplně všechno, jak říkáš, i ty emoce tam byly, tak překvapili tě? Jo, překvapili mě tou hrou, vlastně tou bojovností, hlavně rychlostí, jako je to mnohem větší hřiště, nevím, jestli taky mají ve Švýcarsku takhle velký, ale hrozně rychlý, bojovný, fakt šikovný kluci. Už jsi hrál někdy takhle proti reprezentaci na klubové úrovni? Ještě ne. A je to v něčem jiné hrát takhle proti mezinárodnímu týmu? Přirovnal bych to playoff. Tohle je prostě něco, jako co se neděje jen tak. Jako, nezahraju si jen tak na mistrovství, takže všichni ty kluci musí do toho dát všechno. To se mi v playoff je to úplně jiný než sezóna, odlišuje se to. Je to nějaká nominace, kam se jen tak někdo nedostane. No. Myslíš si, že někteří ty kluci ze Švýcarska by se u nás nestratili? Určitě ne. V mládežnických ani v chlapek by se nestratili ty kluci. Prostě rychlostně, technicky jsou na tom dobře, jsou vyspělí, jsou toho tvý chlapy, no. Ty jsi byl dneska teda zvolen nejlepším hráčem utkání, tak jak jsi spokojený se svým výkonem? Jo, tak výkon stál za to, no, výborný výkon, jako nečekal jsem to. Kluci mě podpořili a jako skvělý zápas, no, povedlo se mi to. Na to, že to byl jeden zápas, víc zápasů na tomhle velkém hřiště, to už ne, to není nic pro mě.